Zdravím všechny fotbalové fanoušky. Náš web možná znáte kvůli různým kvízům, fotbalovému milionáři, anebo naší fotbalové poznávačce. Nově tam ale na vás bude čekat jedna podstatně velká novinka. A tu bych vám chtěl teď v tomhle krátkém videu odprezentovat. Týká se nového zaznamenávání a vyhodnocování fotbalových statistik. Pro příklad zavítáme třeba do Premier League, kde na vás kromě ligové tabulky a přehledu zápasů čekají také tři statistické sekce. V sekci Statistiky a Grafy naleznete základní statistiku soutěže, jako je třeba průměrný počet branek na zápas, či třeba průměrný počet střel. V části Četnost výsledků se zase můžete dozvědět, kterými výsledky končily zápasy vybrané ligové sezóny. V části Průběh sezóny se pak můžete dozvědět, jak se týmům dařilo v průběhu ročníku získávat body, anebo třeba střílet góly. V sekci týmové statistiky můžete porovnávat jednotlivé kluby ligové sezóny pomocí průměrů na jeden zápas. Tuhle tabulku je pak možné také řadit, tak se třeba dozvíme, že ve statistice očekávaných gólů je na tom nejlépe Liverpool. Naše statistiky míří hlavně na týmy, ale zaznamenáváme také základní hráčské statistiky, jako jsou góly, asistence nebo karty. Pro hráče, kteří v sezóně střelili pět či více gólů, máme speciální sekci střelci, kde se můžete dozvědět, zda hráč střílí více gólů doma nebo třeba první poloviny zápasu. Máme tu ale také část věnovanou brankářům, kde se počítá hlavně s čistými konty a obdrženými góly. Velkou péči jsme věnovali statistikám jednotlivých klubů. Pro příklad si vyberu třeba Manchester United. Na stránce klubu se můžu rozhodnout, zda mě zajímají celkové statistiky, domácí či venkovní, nebo například to můžu omezit pouze na posledních 10 zápasů, nebo třeba jenom na ligovou soutěž. My to necháme na celkových statistikách za poslední rok. Když si stránku projedete, zjistíte, že těch statistik je tady opravdu hodně. Většina se týká průměru na zápas, anebo třeba porovnání vstažené na jednotlivé zápasy. U Manchester United se tak můžete dozvědět, že svého soupeře přestřílel v 29 zápasech, což odpovídá zhruba 52%. Naopak soupeři Manchester přestříleli v téměř 40% všech zápasů. Ve zbytku zápasů se střely rovnaly. Dále tu nalezneme statistiky jako třeba kolik gólů v zápasech Manchester United za poslední rok dal, o kolik gólů vyhrává nebo prohrává, Máme tu zajímavou statistiku vyjadřující, v jakých minutách padají góly. A nebo tu máme vyloženě část zaměřenou na statistiku očekávaných gólů. To ale není všechno. Podařilo se vytvořit algoritmus, který na základě všech těchto informací dokáže predikovat šance týmů v zápasech. Tuhle statistiku naleznete na kartě zápasu. Já už tedy nepolezu zpátky do soutěže, kliknu si tedy na přehled zápasů, který mě ukáže všechny zápasy v tomhle rozmezí a už na první pohled vidím, že nám vedle klubu svítí nějaká čísla, která nám vyjadřují šance klubu v jednotlivých zápasech na lepší výsledek. Pro příklad tedy vidím, že v manchesterském derby jsou favoritem domácí City, jejichž šance je ohodnocena na 66%, Manchester United má 34%. Když si kliknu na info, Zobrazí se mi karta zápasu, kde jednotlivé predikce jsou trošku přesnější. Statistiku, kterou jste viděli na předešlé stránce, znázorňuje predikce zápasu bez Remízy, tam je to zaokrouhlené, tady je to na desetiné místa. Této části zasahuje do výsledných predikcí Remíza. Tato čísla jsou vypočítávána čistě na základě statistik, je do nich zahrnuta aktuální forma, domácí prostředí nebo třeba také to, jak se týmu dařilo proti podobně silným klubům v minulosti. Do výpočtu predikce nezahrnujeme aktuální formu hráčů, zranění či třeba důležitost zápasu. Věřím však, že i tak to pro vás může být velmi zajímavé. Těch statistik je na webu opravdu hodně a budeme rádi, když si už teď budete proklikat statistiky vašeho oblíbeného týmu. Byla udělána kopa práce, sebralo to hodně času, ale věřím, že výsledek stojí za to. Zároveň musím říct, že není finální. A pokud vás napadne nějaký nápad na zlepšení, budu jenom rád, když si ho nenecháte pro sebe. Tak jo, to je vše. Doufám, že se vám tahle novinka líbila, a pokud vás příště budou zajímat nějaké statistiky, tak teď už víte, kam šáhnout. Mějte se.